my thrill. On Blueberry Hill. On Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still. Dobrý den, po krátké hudební vložce bych velmi rád začal. Asi si říkáte, co má společného Blueberry Hill v podání Otce Dominga s tématem dnešní přednášky, i když to označení Blueberry Hill tam v začátku zní, a tady na tom slidu si ta slova připomínáme. A vedle toho je takový další podnázev zastavené fascinace. Ty fascinace jsou zastavené tak jako ten měsíc, který se vznáší nad krajinou a nad situací, do které nás vtahuje tato písnička, a my se s ní dnes ještě potkáme dále. Jako motto svého uvažování jsem si vybral slova italského filozofa Giorgia Agambena z jeho textu Ten Invention of an Epidemic, kdy říká, že v prvním případě se projevuje tendence používat výjimečný stav jako normální paradigma pro vládnutí. Tedy něco, co je v současné době aktuální. Agamben tímto vlastně znovu oživuje své myšlení, které už nám představil v roce 2015 v souvislosti s výjimečným stavem, nebo já nevím, jestli to tak dá nazvat, s výjimečnou situací ve Francii. Tím, čím bych se tady dneska chtěl zabývat, je vlastně problematika epidemií a samozřejmě stavu, který souvisí s degradací biosféry, což můžeme chápat jako určité spouštěče, které jsou vlastně takové starty nejen depolitizace společnosti, ale i časem k aktualizaci myšlenek filozofů, jako je právě třeba George Agamben či Michel Foucault. A u něj zvláště jeho pojetí biomoci, které se objevuje jak v Dohlížet a trestat, tak v přednáškách ze 70. let, které prášel na Collège de France. Epidemie se tak vlastně jeví pro biopolitiku jako určité velmi užitečné okamžiky. Proč? Jelikož nám mění klasické delegování moci, tak jak ho známe z teorie společenské smlouvy od dob Thomase Hobbese. Ale mění se tam i model uspořádání, který lze slovy již zmíněného Georgia Agambena nazvat Secured State. To znamená k něčemu, co se děje nyní. Nyní i tady v České republice. Avšak i v těchto časech existují světlé okamžiky a ty chápejme v současné době jako zásadní. A právě i na jejich uměleckou reflexi se nyní zaměříme. Jelikož se pohybujeme ve vědě, uveďme si nejprve krátká fakta. Budou to pouhá dvě fakta, která já tady teď zmíním. Za prvé, vir se jmenuje SARS-CoV-2, nemoc se jmenuje COVID-19.
Zmiňuji to proto, protože se to často zaměňuje, nemoc se zaměňuje za vir, vir za nemoc, i v oficiálních dokumentech či novinářských textech. A teď už zpátky do našeho příběhu. Pustíme si nyní krátkou ukázku, která nás tak nějak naorientuje do určitého rozpoložení, které doufám se mi povede udržet v průběhu celé přednášky. L'histoire d'un homme marqué par une image d'enfance. La scène qui le troubla par sa violence et dont il ne devait comprendre que beaucoup plus tard la signification eut lieu sur la grande jetée d'Orly quelques années avant le début de la Troisième Guerre mondiale. Leurs enfants voir les avions en partance. De ce dimanche, l'enfant dont nous racontons l'histoire devait revoir longtemps le soleil fixe, le décor planté au bout de la jetée et un visage de femme. Rien ne distingue les souvenirs des autres moments. Ce n'est que plus tard qu'ils se font reconnaître à leur cicatrice. Ce visage qui devait être la seule image du temps de paix à traverser le temps de guerre. Il se demanda longtemps s'il l'avait vraiment vu, ou s'il avait créé ce moment de douceur pour étayer le moment de folie qui allait venir. Avec ce bruit soudain, le geste de la femme, ce corps qui bascule, les clameurs des gens sur la jetée, brouillés par la peur. Film, který jste viděli, mnozí z nás znají, jmenuje se Rampa a je z roku 1962. Rampa samozřejmě v Orly už dávno není, ale tento film nás může oslovat právě tím, co nazýváme zastavené fascinace. Půjdeme k druhému příběhu, který se s tímto prolíná. Vlastně pokusíme se na sebe příběhy vrstvit. Ve filmu 12 opic, který vychází vlastně z étosu Rampy, v jakémsi místě textu, který už si nepamatuju, možná se k němu dostaneme v průběhu vyprávění, James Cool, jehož hraje Bruce Willis, povídá. Jak tě mohu zachránit? To už se stalo. Nemohu tě zachránit. Nikdo tě nemůže zachránit. Tímto ukazuje nejenom paradox lidské paměti, ale i vztah našeho mentálního cestování časem, v němž se dnes budeme pohybovat. Previrovou éru jako jakýsi krásný čas, na který vzpomínáme, a virovou éru jako čas přítomný. Čas, v něm žijeme.
vše, co v tomto filmu vlastně James Cool vidí, tak jsou de facto už mrtví lidé. Podobně jako hlavní postava Rampy. Přítomností je čas postapokalyptický. To znamená čas minulý, který se nám vlastně aktualizuje. Můžeme hovořit o jakési věčné přítomnosti, kdy se díváme na děj, protože víme, jak to dopadne, perspektivou budoucích kalamit. A všechno, co je pozitivní, veškeré krásné chvilky, nádechy, slunce za oknem, nebe a tak dále, mrazivý den, je v jakémsi zapoučeném čase. V čase, v němž i slovy klasika je smrt na úvěr. Chris Marker vytváří, jak už se zmínil v roce 1962, sité román Rampa, v němž vlastně veškeré záběry jsou statické. Jediný pohyb je zde vlastně v podání Ellen Chatelain, kdy jednou mrkne okem. To, co se objevuje za nevyhybnými fotografiemi, nám nechává prostor doplnit si tato prázdná místa nějakým dějem. Domyslet pohyb. Podobně tak, jako nás slyšitelné zvuky, které se odehrávají někde na pozadí, v sotva srozumitelném jazyce připomínajícím němčinu, nutí, abychom se pokoušeli tento jazyk překládat. Což samozřejmě nejde. To žvatlání nelze překládat a porozumět tak vyřčenému. Recipient ty momentky v zastaveném čase vlastně svým způsobem oduševňuje. A hlavní hrdina nám podobně jako Orfeus vstupuje do říše mrtvých, do hádovy říše, do spleti pamětí a vdechuje vlastně tak aspoň na chvilku, na těch 25-26 minut v případě Rampy těm zaniklým objektům život. Vlastně vytváří to, co se nazývá termínem estetický objekt, pro který se používá synonymum šípková růženka nebo spící krása, jak chcete. Ukážme si teď krátké vlastně zastavené fascinace v Rampě. Tak. Se réveiller dans un autre temps, c'est de naître une seconde fois adulte. Le choc était trop fort. Après avoir ainsi projeté dans différentes zones du temps des corps sans vie ou sans conscience, les inventeurs se concentraient maintenant sur des sujets doués d'image mentale très forte. Capables d'imaginer ou de rêver un autre temps, ils seraient peut-être capables de s'y réintégrer. La police du camp épiait jusqu'au rêve. Cet homme fut choisi entre mille pour sa fixation sur une image du passé. Thank you.
début, rien d'autre que l'arrachement au temps présent. Et c'est... Takže tady jsme měli vlastně ukázku zvukové kulisy. Teď se podíváme na to slavné mrknutí Ellen Chatelaine. To je postava Hrocha v expozici Přírodovědného muzea. Takže zde máme Hrocha. Takže zde jsme viděli tu slavnou vlastně figuru Hrocha, zastavenou zhruba ve stopáži 20.06 do 20.07. A to nám odpovídá vlastně o dalším problému prezentace minulého. To znamená o vlastně objektu, v tomto případě zvířete, vytrženého z původního prostředí a uloženého do prostředí muzeálního, kde je vlastně obklopeno takovou zvláštní aurou. Nějakým způsobem se vzbuzuje myšlenky o nějaké duchy odkazující k Walteru Benjaminovi, k určitému nostalgickému uvažování o obraze. A vedle toho tato zastavená fascinace vzbuzuje úžas diváka. Je v tom něco tajemného. To zvíře je vlastně izolované zjevení, vzbuzující okouzlení, ale i touhu určité rezonanci a snaze uniknout ze svého ohraničení expozicí. Figura Hrocha, na něž někdy si upozornil pan doktor Ondřej Dadejík, tak metaforicky odkazuje k zásadním tázáním vlastně vůbec po smyslu objektů, fotografií, obrazů, které jsou vytrženy z běhu času, tak jak o nich píše třeba Greenblatt či Svetlana Alpers. Zpátky se teď podíváme zase na část filmu, který se zabývá úvodní hudební vložkou, a to na 12 opic, kde je tato píseň tematizována. A teď se podíváme na další prezentaci Blueberry Hill v 12 opicích. Skvělé, skvělé, kole, výborně, úžasné.
ty slychali? Zmínil jste se, že máte také rád hudbu. Tohle není vězení. Jste v nemocnici. Jen pokud se nedáte dohromady. Pořád jste dezorientovaný. Takže jsme viděli další ukázku z 12 opic, která nás vlastně uvádí do přítomné minulosti, minulé přítomnosti, a kde se nám vlastně znovu rozehrává to zásadní tázání po tom, co je paměť, a po tom, co je minulost. Jak vlastně cestujeme časem. Asi jedna ze zásadních prvků v tomhle tom, kde se ocitáme v takovém zvláštním vězení, nemocnici, vzpomeňme na Foucaulta, psychiatria, duševní nemoc, zrození kliniky, či dohlížet a trestat, tak se začíná tematizovat ve scéně, která ve filmu začíná popisem místa a času Baltimore, listopad 1996. A mimochodem je to i scéna, která popisuje vlastně morové město. Listopad 1996. Období velkých morových ran provázejí znamení a předpovědi. Jedna z bytostí dala 7 andělům 7 nádob zlatých plných hněvu Boha, Boha živého na věky věkův. Zjevení. Podle dochovaných úředních záznamů ze 14. století se v dubnu roku 1362 objevil ve vesnici Bile u Stonehenge tento muž. Neobvyklými slovy s nápadně cizím přízvukem prorokoval příchod morové nákazy, která, jak řekl, přibližně za 600 let vymítí celé lidstvo. Samozřejmě, že takový katastrofický scénář působí mnohem věrohodněji, pokud jej podpoří skutečná choroba, ať už jde o dýmějový mor, neštovice nebo AIDS. K tomu si připočtěte novodobé hrůzy. Chemické zbraně, jejichž smrtonosné účinky se projevily při nasazení Iperitu během první světové války. Během jednoho takového útoku roku 1917 se ve francouzských zákopech ocitl tento voják, který byl při výpadu zasažen granátem a musel být hospitalizován s těžkým šokem. Podle lékařů nebyl schopen domluvit se francouzsky, za to ale hovořil plynně anglicky, dokonce v jakémsi místním dialektu, který neznal. Přestože nebyl plynem přímo zasažen, voják se choval nepříčetně. Říkal, že přišel z budoucnosti a že má vypátrat bakterii, která definitivně smete lidstvo z povrchu zemského. Počínaje rokem 1996. Tento těžce zraněný mladý muž později uprchl z nemocnice. Měl v úmyslu pokračovat ve svém poslání a chtěl varovat ostatní před zkázou. Duch šílenství, kterým trpěl, se nazývá Kassandřin komplex. Kassandře bylo podle řecké legendy umožněno poznat budoucnost. Její předpovědi ale nikdo neuvěřil. Věštecká posedlost kombinovaná s neschopností cokoliv změnit. To už nás vlastně přivádí do současnosti. Může tím být i ten oslý můstek morové epidemie. Může tím být minulost nedávná, 96 rok. Či minulost současná, 2020. K popisům, které vlastně se aktuální situace dotýkají. Tím myslím Michela Foucaulta a hlavně jeho knížku Dohlížet a trestat. Ocitujme si kousíček nebo několik kousíčků z jeho publikace. Nejprve přísné prostorové rozčlenění, dokonalé uzavření města a okolní půdy. Zákaz opustit město pod trestem smrti. Vyhubení všech volně pobíhajících zvířat. Rozdělení města na oddělené čtvrti. Jmenování správce v každé z nich.
Každá ulice je zařazena pod pravomoc syndikta, který nad ní dohlíží, kdyby ji opustil, bude odsouzen k smrti. Od určeného dne je nařízeno, aby každý zůstal ve svém uzavřeném domě. Pod trestem smrti je zakázáno dům opustit. Sám syndik přichází, aby z nějšku uzavřel všechny domy, bere si sebou klíče, které odevzdá správci čtvrti, a ten je drží u sebe až do konce karantény. Každá rodina se musí postarat o zásoby, pouze v případě chleba a vína budou z ulic do interiéru domů zřízeny úzké dřevěné kanály, umožňující každému dostat svou dávku, aniž by přitom došlo ke styku mezi zásobovateli a obyvateli domů. Pro maso, ryby a zeleninu byly používány kladky a koše. Něco nám to připomíná, že ano? Je to svět, který má prázdné ulice, jimiž prochází pouze policie a krkavci, což jsou odklízeči mrtvých, kteří se tam můžou volně pohybovat. A kdy je vlastně město pod určitým dohledem v rámci jakési permanentní registrace. Je to rozdíl od společnosti ve stavu třeba onemocnění leprou, kde se zavádí disciplinární společnost jako určitá čistá společnost. To se odděje u Foucaulta jinak. Dejme si ještě další malý citát z Dohlížet a trestat vážící se k moru. Také nám to připomene vlastně současnou situaci. Takže druhá citace. Inspekce pracuje bez ustání. Dohled je všude ve stavu bdělosti. Značně velký útvar občanské milice, jemuž velí dobří důstojníci a slušní lidé. Příslušníci stráže u městských brán, na radnici a ve všech čtvrtí, aby se dosáhlo co nejbystřejší poslušnosti obyvatel a co nejabsolutnější autority městských úředníků, jakož i dohlížení nad vším nepořádkem, zlodějstvem a rabováním. Také nám to něco připomíná. Sledování se a prezentování na sociálních sítích, donášení. Viděl jsem tamtoho, jak porušuje zákaz vycházení. Viděl jsem tamtoho, že chodí nezahalen. To znamená, bují do našečství, bují strach. A to je právě ten moment, kdy slovy amerických politologů či George Agambena dochází k pohybu od právního státu k bezpečnosti, k security state. Je to vlastně reakce na stav ohrožení. Kdybychom přišli do té časové roviny, o které já jsem se zmiňoval na začátku, to znamená do stavu světa, stavu světa před apokalypsou do světa po apokalypse, do světa před a světa po. A vytváří nám to i prostorové uspořádání. Na rozdíl světa venku, podobně jak ve středověku světa, kde číhá nebezpečí za branami města, kde prostor je nehostinný a obýván podivnými obyvateli. Viz Huizinga, podzim středověku. A zabydleného světa uvnitř. Je ovšem ten bezpečný svět tím světem uvnitř?
Agamben říká, že dochází k paradoxu, protože důvody bezpečnosti nahrazují vlastně bezpečnostní důvody. A také další problém se tady otevírá, protože tento bezpečný svět nás vyvádí někam mimo právního státu. Bezpečnostní stát není součástí právního státu, ale odpovídá těm modelům, o nichž hovořil Michel Foucault, a to modelům kázeňských disciplinárních společností. Můžeme na naši nedávnou minulost vzpomínat jako na dobu, kdy jsme žili v demokratickém a právním státu. Demokracie zde skončila v brzkých ranních hodinách minulého pondělí. Došlo vlastně k tomu, že se jakýmsi způsobem přestrukturuje klasická politická filozofie, tak jak nám ji třeba zavádí Thomas Hobbes v Leviatanovi z roku 1651, tak jak je chápána ve smyslu smlouvy, tedy delegování moci na panovníka. Můžeme vlastně mluvit skoro až o určitém převrácení vzorce. To znamená, funkce státu je založena na strachu a v těch scénářích, které právě Agamben popisuje, tak si všímá toho, že v mnohých těchto státech, kde došlo k takto vlastně navrženému výjimečnému stavu, vlastně docházelo i k nutnosti udržování strachu, který legitimizuje funkci státu, tak jak ji vlastně chápe třeba Thomas Hobbes. Obrázek z titulní stránky Leviatana, ta grafika, je vlastně taková velmi symptomatická. Vladař, který na sobě nese veškeré jednotlivce a veškeré osoby a bdí nad krajinou. To bájné zvíře mytologické nám tady najednou ožívá. To nám otvírá další problém ve vztahu mezi přirozeným stavem a státní autoritou, který se tady také vlastně nějakým způsobem převrací ve svoji inverzi. A samozřejmě k něčemu, čehož jsme si mohli začít v poslední době všímat, a to k depolitizaci společnosti. Depolitizace společnosti vlastně v rámci security state se objevuje v té podobě, tak jak ji vlastně teoretizovali nacističtí právníci. A kteří z ní odvodili definici lidí, ne občanů, v tom osvícenském duchu, jako impolitických prvků, jejichž ochranu musí to bájné zvíře zajistit. To znamená vytvořit civilizaci, která je založená na stejnosti. V druhé polovině 30. let v Německu to bylo na stejnosti rasy, která se odliší od cizinců. Nepřítele si samozřejmě můžeme hledat i nyní aktuální.
Je jedno, jestli to jsou Židé, muslimové a tak dále. Dochází vlastně k radikální transformaci kritérií, které ve veřejné sféře zakládají vlastně pravdu, právní jistotu, jistotu obecně a samozřejmě i kulturní paměť, kterou chápeme jako určitou perspektivu mínění a díky níž si rekonstruujeme události. Dostáváme se vlastně do pole, které je založeno na mínění. Agamben toto srovnává se zákonem z 20. listopadu 2015, který vlastně vytváří určitý neurčitý vzorec, tedy vzdání se jistoty zákona a zatemnění moci. Toto právě umožňují ty prostory, o nich píše Michel Foucault. Prostory, které se označují jako heteronomní, tedy jiné symptomatické prostory ve vztahu uzavřený a otevřený prostor, tak, jak tyto prostory jsou najednou viděny a chápány v souvislosti s mediacemi nemocných. Nemoc číhá všude a pochybnost o nemoci vede k vyvržení. Proto je vlastně epidemie pro biopolitiku, která je postavena na biomoci, určitým vygradováním pastýřské moci, pastýř jako vlastně ten, kdo hlídá své stádo a každému poskytne obranu, tak tato epidemie je pro biopolitiku velmi užitečným okamžikem. Ochrana vlastně spočívá v kontrole. A kontrola je vázána na prostoru, na otevřený a uzavřený prostor, na tuto diferenci. Těla jsou kontrolována a sčítána. A to právě díky aktualizace strachu. Strach je v tomto případě projev kolektivního ohrožení a paniky z toho vzešlé. Uzavírají se hranice, regulují se mobility, dochází ke sledování. Hlasy se stiší. Vstoupíme-li do obchodu v dnešní den, uslyšíme tam nezřetelné šeptání. A samozřejmě se zde objevují nový vyvršení. To znamená, nemoc se stává symptomem zlopověstných. A třeba i těch, kteří přišli zvenčí. Giorgio Agamben o tom mluví těmito slovy. V zemi, která žije v dlouhodobém strachu, stavu nouze, ve které policejní operace postupně nahrazují soudní moc, musíme očekávat rychlé a nezvratné utlumení veřejných institucí. Strach nám vlastně zakládá příběh. Vrátím se k vědeckému uvažování z počátku. Příběh totiž souvisí
problematikou korpusů ve vědě. To znamená korpusů, které se formují na základě nástrojů, ještě vlastně umožní popsat. Jedním z příkladů můžou být vyhledávače na Google nebo kdekoliv jinde. Právě na základě takovéto formulace korpusů nám vytváří COVID příběh. Takže COVID nám tady vlastně otevírá příběh. Příběh našeho vztahu ke kontrole a moci, který ovšem sám překresluje naše vidění světa. A vytváří svět z toho světa aktuálního, ten svět minulý, který chceme opustit. Já myslím, že to, co se takhle odehrává, bude příběhem století. Příběhem, který vlastně bude rozpomínáním na životní styl, na cestování, na otevřenost, na jitakost. Vystavenému vůči příběhu skrytého pohledu, stichnutí hlasů a kontrole a moci. Tento vlastně virus překresluje to místo, které opouštíme. To znamená přechodné chvíle, místa naděje, kde se podobně jako lásky váží právě na zastavený čas. Na určitý mrtvý čas, na místo představy, vzpomínání. Tak, jak nám ji Thomas Mann popisuje ve Smrti v Benátkách. A jak byla vlastně Viscontim tato podoba zachycená v jeho krásném filmu. To znamená, vše pozitivní žije pouze v tom zapůjčeném čase.
Takže tady jsme se pohybovali v zapůjčeném čase, vlastně v pozitivně prožívaném zapůjčeném čase, který nám udržuje jakési zachování současnosti ve smyslu toto není minulost, toto není ani budoucnost, to je teď. Vlastně ve zmraženém snímku. V tom snímku zastaveném tak a vnímaném stejně jako obrázky ve fotorománu Chrisa Markera. Je zde jakási paralela prožívání světa. To znamená, paradoxně můžeme nyní hovořit o čase prožitém. Tak, jak je dán třeba ve filmu na motivy Márquezovo knížky Láska za času cholery. Podívejme se zase na kousek tohoto snímku. After 53 years, 7 months, and 11 days and nights, my heart was at last fulfilled, and I discovered, to my joy, that it is life, not death, that has no limits. A objevil jsem, že život ne smrt nemá konce, říká hlavní hrdina Lásky za času cholery. To znamená, že existuje čas ve chvíli, kterou označuje slůvkem forever, navždy. A nebo je to celé možná jinak? Vraťme se k 12 opicím.
Jones. Tuto poslední scénu z 12 opic nechám k interpretaci vám, vážení posluchači a diváci. Nabízí se však určité srovnání s rampou, kde všechno může být úplně jinak. Lorsqu'il reconnut l'homme qu'il avait suivi depuis le camp souterrain, il comprit qu'on ne s'évadait pas du temps et que cet instant qui lui avait été donné de voir enfant et qui n'avait pas cessé de l'obséder, c'était celui de sa propre mort. Děkuji vám za pozornost. Tohle je ode mne dnes vše a přeji vám šťastnou cestu do dalších dní.